Новий рок jsme začali odbarvováním vlasu. Ten proces je dlouhý. Na začátek našijeme vlasy na latku a pak začínáme proces odbarvování, který trvá 5 až 7 dní. Tady vidíte první fáze. Odbarvovače vlasy jsou už asi 10 hodin. A takhle to vypadá. Vedle máme už druhou fáze a odbarvovače vlasy jsou 5 hodin. Postupně, pomalu to odbarvujeme, żeby nezničit vlas. 2-3krát za celý proces ponoříme vlasy do vařicí vody. Vařicí voda krásně vytahuje žlutý pigment a vlasy jsou světlejší a líp se odbarvuje dál. A na konci procesu ponoříme do stříbrné lázně a vlasy budeme mít krásný stříbrný bez žlutého pigmentu.